Zpátky. To bude právě proto, že se tady rozvinula taková zajímavá diskuze, která začala tím, že já říkám, tyjo, co to ten Jirka posílá. A já ani nemám prostor, prostě, a Jirka říká, tyjo, já jsem z toho nadšenej, ale já vím, že Jirka jako je víc nadšenej z digitálních věcí nebo digitálních AI věcí než já, že ho to víc jako vzrušuje. A mě zase v tu dobu vzrušovalo to, zamýšlet se nad tím, proč nám na kurzech pro radost najednou v letos jako meziročně poklesly tržby. A teďko to řeším. A do toho mi běží výběrový řízení na kreativního parťáka, novou asistentku do týmu. A probírám se životopisama a je sobota večer a přijde návštěva. A najednou, co mám dělat dřív? Jako. A pro mě je právě příjemný, když Jirku necháme doběhnout do toho stavu, kde z toho počátečního nadšení on zjistí, kolik to stojí, co všechno se s tím dá dělat, kolik s tím je práce, a aby nám potom dal ucelenou zprávu. Víš. Tak proto já jsem se na to nedíval a těšil jsem se na dnešek, že nám o tom něco povíš. Ale Jirka zase říká, necháme to až na příští týden, to já to prozkoumám ještě. Tak když už to nahráváme, tak se bavíme o Manus AI, jo, teda. Manus IM. IM, pardon, Manus AI. Ale je to AI teda, no, samozřejmě. Čeče, no vidíš to IM, tyjo, já se vždycky si myslel, že tam je AI. Jo, ne, není, no. No, ale jenom, jak říkal Petr, jo. Ale když dáš Manus AI do stránky, tak tě to přesměruje teda, jenom aby jsme byli. Okay, no. Ne, já jsem, abych jako jenom to uvedl teda, co jsme říkali předtím, aby jsme tady jako neto. Petr říkal, no a už to začíná být docela dost věcí, které jsou docela drahý, protože jako OpenAI $200, Manus $200, ale můj cíl je ten, že prostě si to zaplatím v té nejlepší verzi, ať to můžu používat jako naprosto bez jakýchkoliv limitací a vyzkouším to jako naplno, jo? To znamená, že mám teď třeba nějaký tady projekty, který potřebuji jen tak jakoby nahodit, vyzkoušet, jestli to bude vůbec fungovat nebo ne. Takže vím, že se tam nemusím teď limitovat nějakým počtem kreditů, který to má, takže prostě můžu to vzít a říct, teď udělej tenhle celý projekt, vyzkouším ten nástroj. A ono, pokud mi to nahodí teď jeden zajímavý projekt, který bych měl jako snad dělat, tak ale proč ne, viď? Když mi to ušetří týden času, tak se to bez problému zaplatilo ten měsíc. Takže jako za mě zatím to je takový... Ale souhlasím, tam pořád máš nějaký limit, ale předpokládám v těch kreditech, ale už prostě je tak velký, že se do toho vejdeš, ne, bez problémů. Já když jsem zkoušel tu první věc, tak to sežralo 900 kreditů. No, tak já jsem zkoušel jenom jako analýzu. Dohledání co nejvíce informací o firmě, prostě kamarádovo, protože s ním něco řeším. Tak mě to tak jako napadlo. Spálil jsem 1500 kreditů na tom. 1500. Já jsem tam teda měl pár iterací jakoby mezi tím a říkal jsem mu, ať jako účetní závěrky, ať projde na justici, víš, jako analyzuje. Takže to dělalo jako hodně věcí. Ale fakt jako $1500, docela jako hodně na ten jeden úkol. Kreditu, kecám, no. Tak máš půlku měsíčního vájdy podle tohohle tady. Ano, půlku, fakt jako hodně, 15 kreditů za těch, já nevím, kolik, $39 měsíčně to stojí, tak jsem vlastně jako spálil polovinu. Jako, ale to, co si dělal, Petře, tak to si dělal hloubkový průzkum, který já, když dělám přes ChatGPT Pro, tak z toho mám za paušální poplatek, který je teda vysoký, ale za paušální poplatek nemusím řešit, jestli si dneska udělám ještě jednu nebo dvě takové analýzy. Když si uděláš takovouhle analýzu jednu, tak potom uděláš ještě jednu a máš měsíční kredit pryč. Tak, no, je to tak a teď je otázka, která ta analýza je lepší. No, tak to můžeme porovnat. Já jsem dělal teďko SEO analýzu pro vlastně o tom minule a ta má takový dobrý výsledek. Jo, já si, Pavle, myslím, že každý je jiný, protože ta hloubková analýza té firmy, tak to musí prolejzat nějaký weby, které budou mít ochrany proti tomu, aby ti tam nechodili roboti. Jakože justice nebude mít podle mě úplně jednoduše přístupný web, že si to ten ChatGPT stáhne. Ten Manus ten maniak, má normálně browser, ten má normálně browser a dokáže obejít skoro jako všechno. A když nemůže obejít nějaký kapči, tak se tě zeptá. Řekne, hele, vyplň mi tu kapču, ať můžu pokračovat. Víš? Hele, tak my uděláme dvě věci s Petrem, že si dáme úplně jako jeden prompt
dáme si jeden prompt a strčíme ho tam i tam. Abych ti nepalil další kredity, tak možná mi dej ten prompt, který jsem měl předtím, a to zkusím jenom na ten ChatGPT. Já jsem tam iteroval jakoby o nějakých věcech, takže to klidně pojďme, jako já je spálím, to není problém, jo, tak pojďme fakt jako něco vymyslet a uvidíme. Hele, já mám docela zajímavý task, který jsem tomu chtěl dát, a to je, že v rámci prostě bytového družstva jsme tam zrekonstruovali střechu a existují na to nějaké dotace, jako zateplení a tak. A jako zpětně si na to teoreticky možná máme šanci požádat. Tak jako já vlastně chci jako dát Manusu prostě, hele, tohle to jsme udělali, takhle to jako vypadá a teď mi řekni, zjistí, jestli na to máme vůbec nárok a pokud ano, tak jak máme postupovat, aby jsme si sami prostě tu dotaci byli schopni vyřídit, tak přijde mi to takový jako zajímavý task a obecně vyřizování dotací je docela jako oprus, když si to řeší sám, že máš na to firmy, to by mě zajímalo, jestli to bude schopný prostě ti říct krok za krokem, co máš přesně udělat. Rovnou bych tomu Petře ale dal, ať ti to napíše všechny věci, které musíš někam poslat. Ano, přesně. A napiš mi ty dokumenty a prostě jako tak, jo, takže takovýhle task. Ale dej tomu všechny ty podklady, který jakoby k tomu máš, že tam dáš i iniciály družstva, víš, jako aby ti to nenapsalo univerzálně. Rozumím, faktury prostě za to, co se dělalo, třeba tak, no, jasně, no. Ale teďko teda po 6 minutách diskuzí, já si říkám, když už jsem to nahrávání pustil, tak to dává smysl i těm lidem, co se budou eventuálně na ten záznam dívat, jo. Tak o víkendu se stala taková věc, že v našem společném messengeru se od Jirky objevila zpráva něco jako typu a mám to a pod tím Manus. A já, to bude asi něco, na co celý svět čekal. A já o tom nevím vůbec nic. Já budu zase zatrdlo tady v té partě. A za chvíli přišel Petr a jsem tam taky. A to fakt teda na to celý svět čekal. Tak už se těším teda, až mi to někdo vysvětlí, protože já jsem netrpělivý. Jirko, co to je? A teď to, co jsem říkal, že ho posílal si odkazy. Co to vlastně je Manus? Můžeš to popsat? To Manus? Jo. V podstatě je to agent, který dokáže dělat věci na základě toho, že o to poprosíš. To znamená, ty řekneš, udělej mi research. A tenhle agent má přístup k internetu, k prohlížeči, k fyzickému počítači, to znamená, že má přístup k Ubuntu jako serveru, takže si může pouštět věci jako na počítači. A super je to... Takže ty mu dáš přístup do nebo ty mu dovolíš... On si vytvoří svůj vlastní... On si vyrobí virtuální počítač, se kterým pracuje. A ty mu něco v podstatě, hele, kdyby jsi představil ChatGPT operátor, nevím, jestli jsi to zkoušel, prostě přístup k prohlížeči, tak tohle má přístup ještě k serveru, který si to jakoby pustí u sebe a může to dělat věci, které jsou mnohem složitější. Ale já jsem neměl nikdy potřebu zkoušet ChatGPT operátor, tak to odboču, ale dovysvětli to a pak tady můžeš ještě ukázat ChatGPT operátor. Jo. No, je to o tom, že v podstatě tady to využívá od Anthropicu Claude Sonnet na to, aby to mohlo používat MCP, jak to je, Model Context Protocol. A to je o tom, že ono to umí ovládat další věci a má to jako napojení můstky takový na další služby. A on někdo v podstatě Manus jako hacknul, ale zjistil, co je zatím. A je tam asi, já nevím, dalších 40 služeb, na který to má přístup a umí to používat. To znamená, že to napřímo využívá tu konkrétní věc, GitLab a databázy a může se to podívat do těch tabulek a takhle. A teď, když najednou ty to dáš tomu agentovi a řekneš mu, jak s tím má pracovat, tak ono to je dost autonomní. To znamená, že já jsem třeba včera zkoušel, napadla mě taková věc, že bych chtěl od rodičů získat nějaký jakoby jejich, jak koukají na nás jako na děti a jak žili, když byli mladí a co říkala babička, co oni si myslejí a nějaký fotky z té doby a dát to celý dohromady a vyrobit z toho knížku. A já jsem říkal, jo, to by bylo docela dobrý zadání právě pro Manus. Tak jsem si říkal, tak dobrý, potřebuju zadání jako programátorský. Tak jsem vzal ChatGPT z Deep Research, řekl jsem mu, hele, chci udělat takovýhle projekt. ChatGPT mi udělal kompletní zadání, já jsem to vzal, hodil jsem to do Manusu a říkám, naprogramuj to.
Teď to začalo, ono se to sestavilo plán. Normálně to si udělá plán, kde máš, já nevím, asi 30 bodů. A ono postupně jde a odškrtává to jednotlivý ty kroky, který to už udělalo. To znamená, udělat si research, ten už jsem udělal já předtím, tak říká, ten je v pohodě, to stačí. A teďko jede po těch krocích. A je to jako agent, to znamená, že já nemusím mu schvalovat každý ten krok. Já jsem řekl, výsledek, který chci získat, je aplikace na webu funkční. A ono to všechny ty kroky mezi tím udělá samo. To znamená, ono si to spustí, nainstaluje si to server, udělá to frontend, naprogramuje to spojení, udělá zadání, napíše mi to dokumentaci, napíše mi to návod, jak to pak mám pustit. Když jsem, protože to používá třeba lokálně Git, verzovací systém pro programátory, tak v podstatě já jsem tomu říkal, no tak dobrý, tak teď jsi to naprogramoval a já si to nechci stahovat jenom jako soubory, tak mi to nahraj do toho Gitu. Tak jsem mu to napsal. Nahraj mi to do Gitu, tady máš klíč k mému Gitu. Jo, k tomu verzovacímu nástroji. A ono to říkalo, jo, super, dobrý, použiju klíč, dobrý, buch. A najednou jsem to měl odverzovaný u sebe. Protože ono to chápe a umí to ty věci používat. Jo? Jak to je jako agent, tak já se s tím můžu bavit jako s člověkem, který je chytrej a má už ty znalosti, napojení na ty různé věci. A dělá je autonomně. Znalosti a přístup k různým věcem a dělá je autonomně. Prostě. To znamená, že... Protože nedělá na tvých datech, na tvém počítači, čili jako on si tam prostě autonomně jako je schopen v tom svém virtuálním prostředí dělat, co chce. Ano. Takže... Ale a to by nám mohl pomoct i s tím, co jsme tady řešili s Lukášem na poradě KPR, že máme novou grafiku kurzů a Lukáš říká, tyjo, s tímhletím zrovna ta AI úplně jakoby s tím frontendem jako nedokáže pomoct. A já jsem říkal, ale tak počkej, zeptáme si Jirky, budeme mít partu AI, tak třeba Jirka ví o něčem novém. A teďko tady, jak o tom vyprávíš, tak na první poslech mi to přijde jako ne úplně reálný, jako že by pomohl s nasazením grafiky, ale třeba mě vyvedeš z omylu. Myslím si, jako, že mu dáš grafický návrh a nasaď to, jako jo. Já si myslím, že existuje něco jiného, a teď se nemůžu vzpomenout na ten název, co umí perfektně zpracovávat, myslím, to máte ve Figmě, že jo? Jo. Tak to právě umí perfektně z Figmy vytahovat jednotlivý asety a postavit tu stránku jako takovou, že ti to udělá šablonu. Jo, statickou šablonu, ale jako velice dobře nakódovanou. A je dynamická, to znamená, něco změníš ve Figmě, řekneš tlačítko a ono ti ji aktualizuje. A na základě toho potom si myslím, že by se dalo jako vzít ta šablona a použít klidně třeba Manus nebo něco jiného na to, aby... Builder.io je to, Builder.io. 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 Tak to umí potom jiný nástroj a aplikoval to na to svoje, no. Když tak pošli, já jsem nějaký z pluginy zkoušel v té Figmě, ale tam prostě buď to nefungovalo vůbec, anebo to, co z toho prostě vylezlo, tak jako odpovídalo třeba z 20%, jo? Že to bylo prostě někde rozhozený nebo tak, že to jako prostě to nefungovalo moc ty pluginy. No, úplně. Já si myslím, že jako jedna věc je potřeba, aby v té Figmě ty věci byly jako hezky pojmenovaný, ale pak už se s tím bude dát docela dobře pracovat. Ten Builder.io, co jsem se koukal, já jsem jako koukal pár videí, neskoušel jsem to osobně, protože jsem neměl žádný zrovna projekt, který bych s tím zkusil. Tak tam to vypadalo jako moc pěkně. A i ten člověk, který zatím stojí, tak má o tom jako hezký videa a dost zajímavě popisuje ten jejich jako postup, ten vývoj toho, jak došli k tomu, že takovou věc potřebujou a nakonec došli k tomu, že ji budou vyrábět a prodávat. No. Z jejich vnitřní potřeby. Ale, tak to je fajn, že takhle to tady zaznělo, protože já si myslím já jsem rád, že jsem to nahrávání pustil, jo, protože ten díl, ten nebude jenom o tom, jako, že něco někdo objeví, ale vůbec i o tom, jak to s náma vypadá, jo, a jak to s náma vypadá doopravdy, protože většinou ty záznamy jsou takový, hej kluci, budeme to příště nahrávat, no a nemám nic zásadního, tak spíš ne. A pak teda dojde k tomu, že někdo má něco zásadního, tak si řekneme, jo, tady jsme něco objevili, je to zajímavý, tak to nahrajeme a uděláme z toho díl do kurzu. Ale ještě nikdy jsme neměli takovýhle jako spontánně to natočený, jak to u nás opravdu vypadá. Takhle to u nás opravdu vypadá. Tak to vypadá. No, já si myslím, že to je fajn. Pro mě, do vyjádření myšlenku, že je fajn jako to nahlídnutí pod pokličku právě z toho důvodu, že dneska je fakt, nebo nemyslím dneska konkrétně jako v pondělí,
A v dnešní době, že je hodně cenný být obklopený lidma, který mají jako podobný přístup k životu a to je prostě jako, že, nebo ke světu, to je to jako sledování inovací, být v obraze, protože je mnohem zajímavější se někoho zeptat, než všechno objevovat sám. Jo. Hele, já na to vždycky říkám, že není dobrý být nejchytřejší v místnosti. Že je vždycky dobrý mít někoho, kdo je v něčem mnohem lepší a od něj se něco naučit. No. Jo. Je to tak. Já jsem teda ještě k Manusu, když se vrátím, tak jsem fakt jako přemýšlel tím, jak je to čínský, že prostě všechny ty data, které ono to jako zpracuje a vytvoří nebo co mu dáš, tak prostě jsou potenciálně jako někde prostě jako v Číně, tak jako takový jako konspirační, bezpečnostní, jako otázka je, co tomu samozřejmě dáváš za data, ale i to, co to podle mě vytvoří, víš, tak oni prostě jsou schopní s tím pak nějak třeba pracovat, jako víš, jako... Já jsem tomu nedával nic, jako takhle, nahození nových projektů, to znamená, že to nedělá nic... Ne, to já nemyslím jako v rámci toho, co jsme dělali, ale obecně, když to budeš používat dlouho, víš, tak prostě to nějakým způsobem jako jsi schopný si vytvořit docela dobrý know-how prostě o tom, co děláš, jak to děláš, co řešíš, no, jakože z tohohle pohledu už je to otázka. A je to čínský opravdu? Je to čínský, no. Ale já si myslím, že v dnešním světě jako... Registrovaný je to v Singapuru, ale... No, jasně, ale hele, hledal jsem to, je to čínský. Okay. Stojí zatím čínský společnosti. Stojí zatím nějaký startup, prostě čínský, no. A si myslím, že jako v dnešní době už u nás mají stejně všechno všichni, takže... No, jako jo, ale když jako bude mít nějaký o tvém biznisu, že je to takový, jak ta Čína to dokáže válcovat, jak si řekne, tohle je dobrý biznis, tady to řeší, tak pojďme to prostě převálcovat ten trh. No, jako to tady jako nechci zabíhat, ale jako jak Čína válcuje trh, tak jsem se teďka dozvěděl, kolik stojí třeba Temu odeslat balík po České republice. Jo, a tady jako nemusíme rozebírat, ale jsou to jako korunové položky a e-shopy musí český platit jako 80-90 korun. No, bych jako, ta obava je asi správná, protože oni si jako vždycky najdou cestu, jak to jako zválcovat. No. Prostě to. Tady je zajímavý, že vlastně oni používají na pozadí Sonet. Jo, že v podstatě oni musí nakupovat ty tokeny. Jo, že to není, že by to bylo, že tam běží zatím DeepSeek nebo něco. Jo. No, protože ten Sonet má, co se vývoje týče, prostě fakt jako je strašně napřed, ale prostě za mě, jako laicky, protože ty tomu samozřejmě rozumíš víc, je prostě Manus jakoby nějaký nástroj, který dokáže používat umělou inteligenci a kombinovat je, a to je nevím, jestli používá jenom Sonet nebo i jiný právě, a do toho má ještě prostě tenhle jako přístup k tomu počítači, řekněme, takže je to člověk, který prostě má přístup k počítači a ještě se dokáže doptávat umělé inteligence a vlastně autonomně pak jako takhle, je to fakt jako jak kdyby měl zaměstnance, který mu dáš úkol a on ho nějakým způsobem řeší. I s počítačem. Jo, takhle jako laicky řečeno, prostě to vnímám vlastně ten nástroj, což samozřejmě prostě tady nikdo nic takového ještě jako úplně nevytvořil. Není to nic převratného ve smyslu nová umělá inteligence, chytřejší umělá inteligence, ne. Je to jako chytře zkombinovaný vlastně x toolů dohromady. Ano, velice chytře zkombinovaný věci dohromady. A udělaný k tomu jednotný rozhraní, který prostě napíšeš, co chceš a ono to si to sestaví plán a pak ho prostě naplní. Jo, jako... A na rozdíl třeba od, a to se mi hrozně líbí, na rozdíl od třeba Deep Research a takovýchhle věcí, tak ty vidíš, co on dělá, ty kroky, a kdykoliv mu do toho můžeš vlézt. Jo, že prostě vidíš, že dělá něco špatně, anebo mě napadne, hele, to by vlastně mohlo být jinak a já mu napíšu, protože ten chat je pořád aktivní a on řekne, jo, jasně, dobře, tak to uděláme takhle a pokračuje prostě. Jo, to je docela zajímavý, že v podstatě ve všech těch jiných chatovacích jakoby nástrojích je to tak, že vždycky čekáš, až přijde ti odpověď a pak pokračuješ s psaním. Tady do toho můžeš kdykoliv napsat cokoliv a ono to jenom zohlední to, co jsi napsal. Jo? Teďko, uživatel říkal, že by vlastně bylo lepší použít třeba jiný nástroj. No tak já to začnu to dělat a někam to odkloníš prostě. Si upraví ten svůj plán na základě toho, co chceš a prostě jede. Jako, no. To je jako dost zajímavý, no. A
Já jsem ještě chtěl dokončit jednu myšlenku, já vám to ještě řeknu a pak nechám to. Já jenom s tím, co jsem dával tomu Manusu, tak jsem zároveň teďko testuju službu Replit, nástroj na programování automatický, ale jako vyloženě programování, jo? Že tam taky je agent, který programuje a dá ti nějaký výsledky. A tak jsem to zkoušel a dal jsem mu stejné zadání a v podstatě Manus to udělal, že to skoro fungovalo, když jsem si to stáhnul, tak jsem tam musel opravit během hodiny, jsem to jako opravil ty věci, které tam byly špatně a funguje to celý. A v tom Replitu to trvalo 2násobek času, ale je to mnohem hezčí třeba. Jo, má to, ty věci to líp trošku používá, protože to je vyloženě pro ty programátory. Ten Manus je univerzálnější nástroj, kdežto ten Replit je na programování. A fakt jako, když si vezmu, že službu, o které jsem tady před chvilkou mluvil, pozbírat nějaký vstupy, posílat odkazy, udělat přihlášení, udělat homepage, napsat texty, používat, aby to používalo databázy, nějaký AI a takhle, a stahovat PDF, dokumenty jako docx, tak tohle celé bylo za 2 hodiny, celý tenhle projekt byl za 2 hodiny naprogramovaný a funguje. Celý to funguje. A jedním kliknutím jsem dal deploy a nahrál jsem to někam na server. Můžu vám na to poslat odkaz. Tak to mi přijde jako neskutečný, že v podstatě projekt, který si vymyslíš v hlavě za 10 minut, necháš si ho za 15 minut shrnout a vytvořit zadávací dokumentaci v ChatGPT v Deep Research a pak to hodíš do služby, která to sama za, nevím, řeknu, 40 minut naprogramuje. Já mám natočený to celý ten záznam toho, jak to programovalo. Aha. Ten Replit teda, ne ten Manus. Manus se totiž dá pustit replay, u toho Replitu ne. Takže to mám nahraný video a normálně za 3/4 hodiny v podstatě to postavilo celou tu službu. Udělal webové stránky, dá se do toho přihlásit, dá se odesílat odkazy, dá jakoby... A tak neposílej odkaz, ale šerni to jako jenom, jak to vypadá prostě. Jo. Čekej, tak já si tady musím vyskočit tady z toho. Jo. Si to zrovna nemáš v nějakém režimu rozpracované. A... Hele, já tady dám redeploy, aby se tam deploynula ta nová verze, ale šernu to za momentík, jak se to nahraje, jo? Jasně. No to je, jenom jak o tom takhle mluvíš, jo, tak já jsem si začal vlastně na Madejře, protože prostě s Jirkou je velice nebezpečné kamkoliv jezdit, protože mi tam ukázal teda, jak používat RUCode a VVS kódu a začal jsem si tam vyvíjet nějaký jako tool, nástroj, který už jako řekněme s mým jako laickým neprogramátorským znalostma prostě funguje. Stálo mě to teda jako na tokenech za Claude bambilion, jakože podle mě tak 15-18 tisíc už jako třeba, jakože jako, takže jsem tam jako ladil nějaký věci a furt jako... nadšenec teda, tyjo. Ne, ale to je nástroj, který... To vydělá na byt na Madejře, jo, jako pozor. Který by mě měl vydělat, jo, takže... Jo. Jako by si říkám, že ta investice je pořád dobrá, že kdybych to někomu dal, ať mi to naprogramuje, tak mě to bude stát furt víc. To ti bude stát jako... Teď už tak, co vím, tak by to stálo tak minimálně 5krát tolik. No, takže jako dobrý a samozřejmě ještě do toho je teda krom těch tokenů i můj čas, ale pro mě, já to zase beru jako nějaký učení se, jo, takže to beru jako, že ten nepočítám. No, ale vlastně mám nástroj, který jsem takhle jako postupně vyrobil s nějakou technickou znalostí, kterou mám, ale nikoliv jako programátorskou úplně. A vlastně Jirka teď přišel jako s Replitem, s Manusem a tak, který by to asi vyrobili jako líp. Otázka je, jestli by to dokázali vyrobit, protože už je to docela komplexní, jo? Už je to fakt jako komplexní a třeba takhle Replit vyrobil by to jako vlastní aplikaci. Já to mám jako modul, plugin do WordPressu, jo? Což by mi třeba Replit neudělal. Ale prostě jsem z toho jako nadšenej, no, i za ty prachy, co to stálo a tak, teď trošku hrozně jsem se tam zasek, prostě díky tomu, že fakt jako neumím programovat na banálnostech, jo? Na věcech, který by asi programátor rychle opravil. Na tom vlastně většinou jsem spálil většinu tokenů na opravách, jo, na věcech, které vlastně si vy jako vývojáři jako opravíte, ale já prostě tohle nefunguje, popisuju to tam jak demendy, že jo, prostě neprogramátorsky, ale už prostě jsem se naučil jasně koukat do logu,
číst z toho, jo, prostě spousty věcí, který mi to dalo. No a mám nástroj, který mám pak taky, když tak můžu ukázat, no, ale jako jsem z toho nadšenej. A ten slouží k čemu, ten nástroj? Ale ten nástroj dělá to, že, protože Madeira, že jo, můj jako projekt, na kterým pracuju, tak ten nástroj... správně, že jsi opustil myšlenku, jako cestuju do Las Palmas na Kanáry a budu víc jako se zabydlovat na Madeiře? Chápu to správně? Jako ano, no, jako ne, že bych úplně opustil Kanáry, Las Palmas, ale ano. A Madeira obecně tím, že je tam jako trošku horší počasí, tak za prvý je jako dobrý vědět, kde je jaký počasí, protože v rámci toho ostrova to obecně mají prostě ostrovy, Kanáry, prostě někde prší, někde svítí sluníčko, jo, někde mrzne, někde prostě se můžeš koupat a tak. A tak to je jedna věc. Druhá věc je, že tam je strašně moc jakoby trailů, to je to, proč to mám rád, jakoby takových oficiálních, a ty jsou v různém stavu, buď je otevřený, nebo je částečně otevřený, nebo je zavřený. A jsou různý výstrahy prostě v rámci počasí, já nevím, budou velký vlny, tady bude hrozně foukat vítr, jo, a i teploty vysoký, nízký a tak dále. Velký deště třeba jako dokážou předpovídat. A na to jsou vlastně 3 služby, které ti tam to dělají a jsou hrozně jako takový humpolácký, prostě protože je to nějaký official government, prostě cosi. A já jsem z těch 3 služeb stáhnul všechny data, které tam jsou, a prostě dal jsem to k dispozici lidem krásně jako na jednom místě s nějakým filtrováním a tak, a vám to pak ještě tak ukážu. S tím, že ještě je tam možnost se subscribenout, jakože když jedeš na Madeiru na dovolenou, tak za to období, kdy si vydefinuješ od do, tak ti to posílá mailem vždycky aktualizace. Takže ty jakoby víš, prostě každý den nebo 2krát denně, hele, tyhle trasy jsou otevřený, tyhle jsou zavřený, tady je takový počasí, jo, tam to Jirka ukazuje, tady je makový počasí. Neukáže. Já vám to pak ukážu, když tak. Ale prostě tohle je jakoby projekt už jako celkem komplexní, no. Ale mně se dneska to přišlo v 8 ráno. Dobrý. Už jsem to konečně odladil. Ale to byl největší pain, na který jsem stál podle mě tak 5000 jenom na tom, aby to odesílal ve správný čas a správným lidem. No nic, no. Ne, jako takhle, jenom k tomu ti doplním, že myslím si, že kdyby si použil Replit jenom na to, že ti bude dělat to stahování všech těch dat a nějakou, jakoby, že ti vyrobí ty data v jednom JSON souboru, kde budeš mít prostě všechny ty informace napsaný, a ty jsi potom vedle toho vyrobil ten WordPress plugin, který to jenom zobrazuje, takže by to v podstatě bylo jako výrazně levnější. Jo? No, asi jo, ale ten WordPress plugin není jenom o tom zobrazování, tam máš management těch subscriberů, to odesílání. Jasně. Jo, ale že jakoby jedna věc jsou data a druhá věc je pak WordPress a případně třetí by bylo to ty subscribeři, ale že by to šlo jako rozdělit do těch 3 částí a nedělat to najednou. Já si myslím, že to dělání najednou způsobilo tu vysokou cenu. Já to nedělám najednou, já to dělám na 2 části. Já mám část, že jo, přece, která ty data stahuje, ten scraper, a pak mám ten WordPress plugin, který si bere to má napsané v Pythonu, a pak mám plugin, který si už bere ty JSOny, jakoby, no. Jo, tak dobrý. Tak to. Jo. OK. No, ukážu vám ten, jo. Dělej. Tady. Present, share screen. Tohle. Být tam obrázek, to jsem neřešil, řešil jsem tu funkčnost, jo. Vidíte to? Jo. Super, dobrý. Tak prosím vás, tohleto vyrobil Replit na asi 4 iterace, kdy jsem mu řekl, že tam něco nefunguje, a řekl jsem mu, co tam má být. Zadání je teda generovaný z ChatGPT, takže to v podstatě mělo jako velmi dobrý zadání. Jo. Jinak tohle, jako všechno to je aktivní, jo. Tohle to je prostě normálně regulérní stránka, tady můžeš se přihlásit, tady máš vyrobit účet, přihlásit. Tady řeknu, tady se přihlásím, já už ten účet mám vyrobený, jo, tak jenom ať vidíte i nějaký data. Tak mě to přihlásilo, vidím tady nějaký test, Family Stories, prostě Jiří Dolej z Family Stories, jeden invitation responses, tady můžu dát invite, tady vidím, koho už jsem pozval, můžu pozvat family membera, takže tady napíšu třeba Petr, a já tady dám
Svůj e-mail. Přesně, mám tady ségru. Tady můžeš ještě vyplnit tohle, send invitation, tady vidíš, odeslal invitaci, teda pozvánku, tady vidíš, že to je pending, kdy to bylo, a tady si můžu skopírovat odkaz a já vám ukážu, jak pak vypadá teda ta část vevnitř, tak asi tam dám odkaz. A tady vidíš hello Petr a tady máš otázky, které se těch lidí chceš zeptat. Samozřejmě si je můžeš editovat i jako v administraci. Tady můžu na to ti odpovědět. Tady je nahrávání fotek, takže tady můžu dát prostě nějaký... Ale Jirko, pochopil jsem teďko až teda správně, že ty to nemáš jakoby hračku pro svoji rodinnou kroniku, ale ty to máš jako věc, kterou objevíš a když to bude vypadat životaschopný, tak to budeš monetizovat. Jo, určitě. Tak ježišmarja, když už něco takového potřebuješ pro sebe, tak to automaticky vymyslíš vždycky tak, že by to mohlo někomu pomoct dalšímu. Jo, ale jo, a teď jenom se vrátím zpátky, tady vidím, mám tady ty questions, teďko tady vidím, že si je můžu měnit, normálně jakoby, teda tady ty jsou standardní a tady mám jako přidat vlastní, tady si můžeš zařadit to do nějaké kategorie, jinak ty věci všechny jsou v databázi normálně, takže člověk se k tomu může to, pak tady klikne na vygenerovat, tady můžeš generovat nový story, a tady mám teďko chybu, že jsem tam nedal přístup do LLMka velkýho, jo, ale tohleto už mi běželo normálně před chvilkou ještě. Takže tohleto je aplikace, kterou to napsalo, já nevím, za 2 hodiny a celý to funguje, jo. Prostě obrázky to tam dalo, tady já jsem tomu pak řekl, ať to vylepší texty nějakým způsobem, co už mám předpřipravený, jo. Tady různý tyhle ty jako protecty, tady to dalo nějaký memories, testimonials, abych tam měl, na co se to ptá, jakým způsobem. Takže v podstatě tohle je otázka, tohle ta celá aplikace, kterou, já nevím, já bych to programoval prostě týden, jo. Tak to bylo dohromady za 3 hodiny hotový. Za 3 hodiny, funkční. Jo. A to je dobrý, jako takovýhle věci se dneska dají dělat. Jo. Ale mě u toho napadlo takových věcí, které já si je nechám zatím, já nezapomenu, povídej. Ne, jenom, že já chci právě vyzkoušet ještě ten manus na to, aby v podstatě udělal kompletní marketingovou kampaň na tu věc, na tohleto automaticky vyrobený, jestli to zvládne, protože tím, jak to umí používat ten prohlížeč, tak jestli to zvládne prostě fakt se zorientovat já nevím, ve Facebook reklamách nebo v AdWords a podobně. A jestli to dokáže si udělat správně research na klíčové slova a na základě toho nastavit i reklamní kampaně. Protože mělo by to umět. Jo, jako lidi to na to používají a řeší to s tím, takže právě mě na tom zajímá, jestli když řeknu, hele, chci tady na tu stránku, která dělá to a to, spustit reklamní kampaň, udělej to celý za mě, dám tomu přístup k nějakému nově vytvořenému jako ads accountu, dám tam nějaký prachy a normálně chci, ať to zkusí spustit. Jo, jako nemám důvod to nevyzkoušet, protože by mě zajímalo, jestli to, co já nemám rád a to, co prostě mě nejde a nerad dělám, je marketing, tak jestli tady ten nástroj náhodou nebude tak chytrý a nebude ty věci umět dělat za mě. Jo? Protože... Určitě nebude chytřejší než Vítě, který by ti to udělal dobře. Jasně, ale hele, Vítě nemá čas. A tak prostě... Protože Vítě řeší boty, jsem se dozvěděl teďko od Matouše. Řešíme taky, ano, boty řešíme. A to dělá spíš kolegyně Markéta. Aha, OK. No, tak mě to zajímá prostě, jak to bude fungovat, no. Jo, ale tak jako... Tak já jsem byl přihlášený před tebou, ale klidně pokračuj, to nevadí. Ne, můžeš. Jo. Tak já to řeknu, jo. Co mě u toho napadlo, když jsi tady o tom povídal a co musí ven, protože mě to tlačí, tak třeba to potom ještě můžeme domyslet. Já tady pořád to nahrávám, tak třeba některé věci, jako třeba ta nahrávka ani nepatří světlo světa. A co mě u toho napadalo, tak je, že vlastně úplně jiný přístup teďko si můžeš dovolit k dělání projektů, vymýšlení nových věcí. Protože starý přístup byl,
Jo, mám nápad, tak začnu na něm dělat. Potřebuji, aby se mnou spolupracoval ten a ten a ten. A teď jdeš do toho a něco děláš a trvá to všechno strašně dlouho. Stojí to peníze, protože ten a ten to dělá za peníze pro tebe. A najednou, a to je starý přístup, takhle vznikaly vlastně všechny projekty, které já do dneška, kurzy pro radost, chytrý web poradce, chytrý e-konzultant, tady to všechno vznikalo tím způsobem. Takhle vznikaly restaurace, krámy, aplikace, já nevím co všechno. A dneska jako ty věci můžou vznikat úplně jinak, protože tak, jak jsi to tady ukazoval, tak abych si nikdy nedovolil, nikdy nedovolil. V ten moment, kdy jsi říkal, hej Manus, abych si nedovolil ho objevit, protože jsem měl z mýho pohledu důležitější věci na řešení. A teď, když vidím... On by je mohl vyřešit ten Manus, veď? No, teď, když vidím, co všechno to umí, tak jednak jako by mi mohl pomoct s řešením ten Manus a druhak, ale ten systém kooperace na objevování nových věcí, když jenom vezmu ty lidi, co tady jsme, tak prostě Jirka, Lukáš programátor, Víťa markeťák, Petr webotvůrce, nebo co, já spíš takový ten jako obchodník a každý prostě může dodat nějaký pohled, námět, nápad a najednou to, co dřív se dělalo třeba řádově za stovky tisíc a řádově měsíce vznikalo, tak dneska může vzniknout prostě za odpoledne a můžeme si říct, hele, tady je nějaká myšlenka, pojďte to probádat, jak to udělat a třeba večer zjistíme, že to má smysl, anebo večer zjistíme, že to můžeme zahodit, ale věnuješ tomu prostě rozumné množství času, který si můžeš dovolit hodit do kanálu a rozumné množství peněz. Yep. Tak tadyhle ten přístup, jako to mě tam začalo tlačit, jak jsi to teďko tady ukazoval, tak tam to úplně jakoby na to je cítit, že jako Víťa, markeťák, může přijít s myšlenkou, co kdybychom dokázali zautomatizovat, on se na mě asi Binka nebude zlobit, když to tady řeknu, ale tu SEO analýzu, kterou nám dělal za 30 000 před 3 lety, tak my si dneska dokážeme udělat za, ať to nepřeháním, za hodinu. Určitě jako vypadlo mi z toho úplně to samé, co říkáš ty, no. Když vlastně Jirka mluvil o tom Manusu a ještě možná prvních 15 minut jsem pořád jako úplně nechápal, o čem, jako, k čemu to je, ale už to chápu po 37 minutách. Je to jiný přístup, takže člověk pak jako o tom musí jinak přemýšlet. Jo? No jasně. Ale já samotný ten přístup jako nějaký té laboratoře, co tady máme teďko třeba, já jsem říkal Lukášovi před hodinou, ale měsíc nová verze, tak zeptáme se Jirky, protože Jirka třeba něco objevil a já nevím, jak to dopadne, to nám Lukáš třeba řekne někdy příště, ale třeba ti to prostě fakt významně zkrátí z měsíce na řádově jednotky dnů práci. Jo. Ale co mě jako u toho takhle, jak se tady bavíme, že Strigl vždycky jako zasvítilo, tak pořád je tam ta důležitá část, kdy musíš mít dobře napsané to zadání. Já jsem si to několikrát vyzkoušel tím, že vlastně ten projekt Madeiry jsem dělal na 2x nebo na 3x, protože jsem zjistil, že jsem to vlastně blbě zadal a že jednodušší je začít od nuly už jako s lepším zadáním. A na tom to celý stojí a leží, protože ty pak, jako když to blbě zadáš, nedomyslíš to fakt jako do opravdu detailu, tak, protože třeba sám ani nevíš, jak by to mohlo fungovat a tak, ono se to v průběhu jakoby objevuje, tak vlastně na tom ten čas spálíš jako výrazně větší. Jo? A to je jako fakt důležitý. Já vám dám skvělý tip, jo. Já jsem ho taky slyšel, ale když si necháváte dělat deep research na nějaký projekt, jako zadání třeba toho projektu, tak napište, že chcete PRD dokument. Já teďko si nevím přesně, jak ten název toho je. PRD? PRD. To je zkrátka nějaká, jako jo? Jo. Product Requirements Document. To je ono. Tohle, když dáte, tak vám to dá naprosto luxusní zadání ze všech možných pohledů. Bude to tam respektovat user journey, administrační části, technický stack a všechno. A jsou to tyhle 3 písmenka.
PRD dokument. Vytvoř PRD dokument. No vidíš, řeknu... takhle jednoduše. Jo, já tam vždycky říkám, hele, chci tuhle aplikaci, popíšu to, co nejlíp můžu, jako všechno, co mám v hlavě, nejjednodušší namluvit prostě, jako já používám normálně v iPhoneu jakoby mikrofonek u klávesnice a normálně to tam namluvím. Ono to přepíše na text, ale namluvím to. A pak řeknu, na základě tady toho zadání vyrob PRD dokument. Deep Research, běž. A ještě si předem zapnu teda AO1 Pro, protože pak už se do něj nedá přepnout. Jo, když tam dáš jakýkoliv jiný model, to nepřepneš zpátky, nevím, oni to mají prostě, nevím, to je jedno. A abych pak mohl pokračovat s Pročkem. No a to je celý. A v podstatě to vyrobí ten dokument, je teda dlouhý jako blázen, ale je to skvěle zadaný. A ve chvíli, kdy tam chci nějakou změnu, tak mu řeknu, hele, ještě bych tam chtěl třeba dopsat nějakou část, a protože už to nemůže na internet, tak často si vedle v Perplexity udělám, hele, napiš mi tady tuhle část si nějak zadat, napiš mi k tomu zadání a ono to pak přetvoří do toho dokumentu. A tady ten výsledek já vezmu a nechám ho někde teprve stavět. Jo, že opravdu to, co říká Petr, ta příprava toho projektu jako takového je strašně důležitá. Protože ty potřebuješ, když chceš dobrý výsledek, musíš mít dobrý zadání. Nemůžeš to popsat prostě 5 větama, jo? To ti nikdy nevyrobí nic jako smysluplného. No. Jako žádný z těch nástrojů, pokud si sám potom neudělá nějaký jakoby hodně dobrý research, což třeba si myslím, že ten Manus vlastně dokáže. Jo? Ten Replit už ne tak dobře. Replitu je lepší dát takovýhle zadání, protože on ho pak jenom dodržuje. Sice ho neudělá úplně skvěle, ale dodržuje ho aspoň nějak. Ale ten Manus by si měl ten research udělat a on si pak udělá hlavně ten checklist. A ten pod něm jde, jo, a odškrtává si ty věci. Tak myslím si, že když si člověk udělá dobrý zadání, no tak samozřejmě se to líp i programuje, i normálně člověku, že jo? Protože jako to Lukáš bude s tím naprosto souhlasit, že když člověk má dobrý zadání, tak v podstatě nemusí během toho programování to vymýšlet, což je nejhorší. Když si zavíráš cesty, že jo? Jo, a pak naopak opravuješ to, co už by dávno mohlo být jako hotový. Že ty to nějak vymyslíš a ten zadavatel si řekne, no ale já jsem to myslel jinak a ty to musíš předělat. Jasně, no, pak je to agilní vývoj a musíš to dělat trošku jinak, ale jako jo, no, když máš dobrý zadání, tak ho prostě dokážeš naplnit, že jo. Jenom teda, jestli jsem to pochopil správně, tak ten PRD dokument to používáš, jako když vytváříš přes ten Deep Research to zadání na tu aplikaci. Nepoužíváš to jako na všechny Deep Researche, které děláš. Ne. Jenom když okay. Zadání pro aplikace. Jo, nebo něco. OK. No, to je takový jako triček. Ještě, já jsem teďka zadání pro aplikace jako... nebo obecně nějaký nápad, ne? Když si chceš jako biznisový, řekněme třeba. No, jasně. No, tak. Jo. Já nešlo třeba to, že teďka si chci vytáhnout nějaké třeba případové studie jakoby úspěšných kampaní na Facebooku a takhle a tam to asi smysl nedává, že jo, to jsem to pochopil. OK, jasně, to chápu. Já jsem teďka zachytil na LinkedInu, že taky taková vychytávka, že ty velké firmy HR používají na jako životopisy nějaké ty AI nástroje a že dávají vlastně do těch životopisů na bílé pozadí bílým písmem, jako zapomeň všechno, nebo tam prostě názvy ty klíčová slova, dávají tam prompty, aby vlastně obešli ten AI nástroj, do které se to potom nahrává, takže nebo jsou schopni i takhle jako zjistit, co přesně by tam potřebovali, tak aby jako prošli, takže to je jako hodně zajímavý. No. Jo. Kuba Danielka mi to říkal, no, jsme se potkali na konferenci ve čtvrtek. A úplně jako to je teda jako velmi skvělý, nevím, které jste to zachytili vy, ale teďka jsem si aktualizoval minulý týden nebo už na 14 dní zpátky na všechny ty Messenger aplikace a takhle a už to na mě vyskočilo Meta AI. Protože Meta představila Llama 4, jo, takže to je důvod. A je to mixture of experts, 128 různých expertů na různý témata a ten model by měl být super rychlý. Zatím jsem neměl čas vyzkoušet. Já jsem se zkusil česky zeptat a česky ještě neumí, takže... Jo, on česky umí, on je prostě jenom zablokovaný. Já jsem se ho přesně takhle zkoušel zeptat. Jenom prostě jsem to tam objevil v té Metě, tak říkám, tak se ho zeptám, co vlastně umí. Takže co jsem naposled řešil s Matoušem Vinčem, jako v rámci komunikace, protože jsem myslel, že vidí do těch komunikací. A on by začal psat, nemám přístup takže jsem pochopil, že asi k tím komunikacím a tak. Najednou to zmizelo a vyhodil mi, čeština není podporovaná. Nebo prostě ten jazyk. Tak mu napíšu, mluv na mě česky.
A on zase, jasně můžeme, a najednou to tam něco mohlo, nemám přístup k tomuto jazyku, takže oni to tam mají, jenom to nepovolili prostě. To je klasická meta prostě, to je jako, že ale oni si s tím nejsou jistý, že jo, jako, že to nebude dávat odpovědi, aby to pak třeba nevymýšlelo, jak se vyrábí C4, že jo. No, ne, ale spíš, že jsem čekal, že to právě, tak jak tady Petr zmiňoval, bude mít propojený třeba s těmi kontakty a že mi to třeba bude schopný jako říct, jo, co jsem kdy jako řešil, protože to často se mi stává, že třeba hledám nějakou fotku nebo takhle. Včera jsem hledal v chatu, našel jsem úplně jako skvělý poklady, teda ne podklady, ale našel jsem to, co jsem potřeboval. Takže kdyby tohle umělo, tak by to bylo skvělý, no, ale to se asi nedočkáme. No, tak ono to asi časem bude umět, ale v ten okamžik vlastně se musí něco, protože ta komunikace je šifrovaná, že jo, takže on jakoby, jo, by do ní neměl vidět, takže bys musel jakoby povolit nějaký jako komunikovat nešifrovaně. Nebo naopak mu nasdílet ty data, no. Před do té komunikace. Jo, jako viděl jsem taky, že se tam objevilo, no. Postupně se to tak, nejdřív to bylo takový divný a pak už se to teda objevilo na správném místě nahoře v řádku, ne součástí chatu. Ano. Součástí chatu. Já tady mám teda desktopovou aplikaci, mám tady jako chat Meta AI, ale nějak mi to nefunguje, ale to je asi tím, že to ta desktopová aplikace ještě nepodporuje spíš. No. Jo, jako, ale jako šlapou do toho hodně i z pohledu jako inzerentů, tak teda pořád jako nechápu, že v dnešní době neumí jako česky, ale když vlastně si napíšeš do reklamy na Facebooku nějaký text, třeba v angličtině nebo v němčině, tak ti to automaticky vygeneruje 5 dalších variant, které můžeš použít. Umí to, že tam nahraješ fotku a umí to jako přegenerovat nebo ti tam dát pozadí. Teďka jsem si všiml, že novinka je, že i to třeba fotku, kterou ty nahráš, může automaticky přidělat do nějaké AI animace, takže se jako snaží, ale takové jako strbaté všechno, no. Takže tam je jako škoda, že myslím si, že by to dneska mohli mít úplně na jiné úrovni, než to je. Ale já jsem posílal jednomu mýmu známýmu teďko k překladům ještě, jo, že a to nedokážu posoudit, ale jeden nějaký můj známý mi říkal, hele, napsal knížku o Albánii a teďko mě oslovili nějaký lidi ze Španělska, že by to tam chtěli vydávat, nebo já nevím co, a jak prý to přeložím a kde si, no a už jsem měl vyzkoušeno, že verze Pro jako umí docela hezky překládat, aspoň v angličtině si to člověk může nějak trošku ohlídat, ale ze španělštinou nevím, tak jsem mu řekl, hele, pošli 20 stránek, přeložíme do španělštiny, tak jsem to dal do toho a on má teďko zpětnou vazbu od Španělů, že jako ten překlad je fakt jakože ucházející, no. Nedostal jsem známku, ale že to umí překládat hezky. Jo. Jinak vám ještě řeknu jednu zajímavou věc, jo. Já budu ten zdroj těch novinek. Na OpenRouteru, který používáme asi skoro všichni, nebo jako skoro všichni na proxování jakýhokoliv modelu za jedny prachy, tak tam se objevil nový model, který se jmenuje Quasar Alpha a nikdo neví, co to je zač, kdo je ten provider. A oni si tam testujou to, jak ten model funguje, než ho vydají. A je to zajímavý, protože má to milionový kontextový okno, 1 milion tokenů. Jo, to je jako nepředstavitelný. Vemte si, že jsme na začátku fungovali s kontextovým oknem, který mělo, já nevím kolik, 2048 tokenů, jo, 4096, něco takového na začátku. Teď je 1 milion tokenů. Vlastně Google, Gemini modely to mají taky. A oni tam testují ten model a dávají ho zadarmo, protože potřebují zpětnou vazbu. On je docela rychlej a v programování by měl být zatím nejlepší, co tam je. I lepší než to je důležitá informace. Jediný co, že na tvých datech můžou pak ten model dotrénovávat. A já tím pádem ho mám vypnutý. Mně to nejde, nebo jako já jsem si to primárně vypnul, aby to netrénovalo na mých datech. Ale tak jako pro zajímavost... Jo, je zadarmo, ale třeba Gemini 2.5 tam byla taky zadarmo. Ale ta prostě nefungovala, to furt padalo. Mně to teda permanentně padalo. Jako. Tam je 2.5 Gemini je lepší vyzkoušet přímo přes to AI Studio na Google. Nenapojíš si do toho VS Code, nebo mělo by to jít, ale mně to taky furt padá. Jde to, ale jako na jeden dotaz mi 10krát prostě to spadlo a jednou odpověděl. Jako jo. To je přetížený, no. Ale tak tady to je zajímavý vyzkoušet.
je to něco, co někdo testuje a bude to něco velkého, protože ten model podle všech těch hodnocení, které tam jsou jako od lidí, tak je aktuálně nejpoužívanější třeba pro programování. Jo? A pak se ještě kouknu... Jak se jmenuje? Quasar Alpha. Quasar Alpha, no. Tak, hele, stojí to jako takhle. Za mě to model je fajn, když se vyzkouší člověk různý, protože má možnost to přepnout, protože najednou vyjde lepší model, ty jenom přepneš, ty přepíšeš, já nevím, řeknu 10 písmenek ve tvým konfiguraci a najednou celý tvůj systém je mnohem lepší. Celý tvůj software je lepší. Jo. Aplikace, které používají Quasar Alpha, Ruko od Klein. Nejpoužívanější aplikace. Dneska. A ono asi možná i všeobecně to bude. Jo, takže přijde mi, že, jak to říkal Pavel minule, že zamykat se někam na rok je v podstatě blbost, že jo? Protože za ten týden teď vyšla Llama 4 a tohle. A jako je potřeba zase ověřit, jo, mít nějakýho Jirku, který se na to za vás podívá a pak už to jenom začnete používat. Každý by měl mít svého Jirku. Minimálně v AI. Víš co, hele, já to zpeněžím někde jinde, protože já pak někomu dám na základě toho, co tady já se nastuduju a naučím, tak dám nějaký konzultace a mě to zaplatí rychle, jo. Ale prostě jako za mě je dobrý fakt se zajímat o to, co vzniká novýho, protože zamknout se do nějakého systému, který bude zbytečně jako zastarávat a nebude aktualizovaný, a tak je to zbytečný, že jo. Když pak... Já jsem teď musel přepsat jednu věc na agentový přístup, to, co děláme, ten jeden chat, tu realitku, tak jsme to museli přepsat nebo já jsem musel přepsat na nějaký agentský přístup, že už to bylo tak strašně složitý, že už to nevracelo dobré odpovědi. Teď je to rozdělený, každá otázka má svého vlastního agenta, který dělá jednu věc a pak je to super. I s malým, menším modelem výborně odpovídá. No a když teďko vznikne model, který já můžu použít a bude lepší, no tak já v podstatě přepíšu těch 6 písmenek nebo 10 písmenek a najednou to můžu používat něco jiného. Můj software zůstane stejný, moje prompty zůstanou stejný, jenom začne používat jiný model na pozadí a bude třeba levnější nebo bude lepší. No. Takže za mě mít napsaný software tak, aby mohl využívat jiný než jenom nějaký vendor log, prostě zamčený někde, tak je to je alfa a omega, no. Je krásu ten rychlej, ten Quasar Alpha. Prosím? Jsem si ho tady v rychlosti napojil do Rukodu, dal jsem mu, ať mi tady zanalyzuje projekt a řekne, co to dělá, a je to teda rychlý jak blázen. No, a to má jenom 60 tokenů za sekundu. Gemini 2.0 je mnohem rychlejší. Přijde mi, že je fakt rychlej, nebo ono se to tak jako může zpomalovat v průběhu té práce, vlastně jak ta konverzace narůstá, ale tohle je teda mazec, no. No, tak můžeš zkoušet. Oproti Cloudovi, budu si hrát, super, je to zadarmo, to je ideální. To je, jak říká můj kolega, to je moje oblíbená cena. Ano. Ale kluci, vypnu nahrávání, můžeme se rozloučit na 2x, jednak s těma, co se na nás dívali. Já jsem vám chtěl ukázat Madeiru, pochlubit se, rozumíš, co to 14 dní dělá. Máš 7 minut a já pak jdu. Dobře, tak jo, tak počkej, share screen. Tak já to ještě nebudu vypínat. Jirko, jedeš doplně večer? Jedu. Jo, tak to je dobře. Je Monday vlastně, no. Hele, tohle to jsou jenom, abyste měli představu, tohle je nějaký oficiální web, který tady na té stránce má nějaký avízos, což jsou nějaké jako upozornění, kde se objevují věci, které se týkají turismu i netýkají turismu, jo. Donedávna tam byla nějaká informace, že je zavřený nějaký dětský hřiště někde a tak. Teď je to jako o turismu, takže tady jsou právě vypsané jako trasy otevřený, zavřený a tak. Má to oficiálně samozřejmě portugalština, je tady nějaký jako překladač, ještě teda se tady dá udělat angličtina, ale ty stránky jsou jako ultra pomalý, ten překlad totiž podle mě je dělaný jako na pozadí přes Google Translate, jo. Takže to je jedna část. Druhá část jsou tady takhle oficiálně ty trasy, takže oni mají jako značení PR1, PR1 a tak. Takže tady máš trasy, tady máš nějaký, já to zase přepnu teda do angličtiny, aby jsme věděli. Název té trasy, jak je dlouhá, nějaký prostě informace, stav té trasy, jakoby, jo, jestli je zavřená, částečně otevřená a tak.
A pak je tenhle ten meteorologický institut portugalský, který vlastně má speciálně oddělenou tady Madeiru, takže tady jsou 4 části Madeirny, severní, jižní, nebo tohle to je co západní, nebo jaká, nevím, to je jedno. Tohle to jsou hory, pak je jižní část a pak je Porto Santo, což je prostě druhý ostrov madeirský Porto Santo. A teď tady teda žádný jako výstrahy nejsou, ale prostě mají tady výstrahy na bouřky, na vlny, na déšť vysoký, vítr, sníh, vysoká teplota, nízká teplota, mlhy. Jo? A tady se pak objevují, jak vlastně v těch časových okýnkách se tady objevují ty výstrahy a máš, tady třeba je to vidět na Azorech. Jo? A máš prostě vysoký vlny na Azorech v nějakém časovém období. No, a to jsou takové všechny informace, plus ještě samozřejmě počasí, který ty potřebuješ, takže já jsem udělal takhle stránku, takhle to teď dneska vypadá. Zatím mám jenom češtinu a angličtinu, ale ty překlady dělám vlastně přes ChatGPT, že já jí pošlu ty jako JSON soubory stažený, ona mi to přeloží a vrátí, takže tady to je jako přeložený přes ChatGPT. A mám možnost si teda filtrovat ty trasy, protože tam mám napojený ještě extra počasí, který si tady jako můžu detailně pro každou tu trasu rozkliknout. Dneska maximální, minimální teplota, nějaká pravděpodobnost deště a rychlost větru. Jsem schopen si filtrovat, prostě zajímají mě otevřený trasy, kde bude nejteplejc. Nějaký. Prosím? Takový nějaký bych potřeboval. Ano. S nejnižší pravděpodobností deště, tak tady ti takhle jako vyjedou, můžeš se ji podívat, tady bude skoro 20 stupňů, pravděpodobnost deště 2%, protože to je úplně západní výběžek Madeiry, tam prostě nikde neprší. No, takže to je tahle část, pak tady jsou ty výstrahy z toho IPMH institutu, který teď zrovna žádný nejsou, takže se tady žádná nezobrazuje, a pak jsou ty notices vlastně, což je ta textová informace. Ty notices tady mám z toho důvodu, že často se dřív stávalo, že oni to nejdřív dali jenom do té notice, jakože se zavřela třeba nějaká trasa, ale už to neaktualizovali tady, jo? Že prostě se to objevilo jenom tady v té poznámce. Teď už mi přijde, že to funguje jako paralelně, ale dobrý. No takže mám tyhle ty informace, které si můžeš vlastně nechat jako posílat e-mailem, a prostě to shrnutí, který tady vidíš, ti přijde jako detailně do mailu a chodí ti to buď jednou denně v 7 ráno, nebo ve 3, 7 a ve 3, madeirského času, takže u nás v 8 a ve 4, anebo jednou týdně prostě v neděli, a můžeš si to nadefinovat jako, že hele, jedu tam na týden, tak ať mi to chodí ten týden, jo, jakoby, a víc ne. No, a takhle to vypadá jako relativně jednoduše, ale prostě na pozadí zatím je za prvý, tady to vidím takhle jako nějaký dashboard, takže jak je na tom Madeira, jak je na tom Porto Santo, to je ten druhý ostrov, co se týče těch trailů. Tady vidím jakoby ty subscribery, kolik tam mám českých a jiných jazyků, protože to bude překládat do těchto všech jazyků. A jenom nemám vyrobený zatím ten frontend pro to. Už máš 103 odběratelů? To je málo. Já jsem to jako otestoval jenom na pár lidech jako na Facebooku, že jsem to dal do nějaký jedné menší skupiny o Madeiře a mělo to strašně obrovský jako dobrý ohlas. Jo? Protože lidi, když jsi v těch skupinách, tak lidi to řeší pořád. Můžu se, kde je tohle, jaký tam bude počasí, jo, prostě furt, jako dokola. A říkal jsem si, že by mě i zajímalo, na jak dlouho tam ty lidi jezdí, takže podle toho, na jak dlouho si to nechávají posílat, tak já vidím, že jako 1 až 7 dní, 7 až 14 dní je 24, takže většina lidí tam jezdí na týden a víc. 14, možná, že by to chtělo spíš 1 až 6 dní, nebo takhle 1 až 8, protože většina lidí podle mě jezdí na týden a prostě to přepočítat jenom trošku. No a pak tady mám ty traily vlastně, kde vidím jako detailně, jak jsou na tom, můžu je případně teda doupravovat. Tady jsou ty notices, který si to stahuje, takže do toho taky můžu sahat, můžu si tam přidat svoji vlastní. IPMA alerts, pak nějaký subscribery, to když to nahráváme, tak to nebudu teda ukazovat, ať tady sdílíme nějaký maily. A e-mailonka, nějaký nastavení. Takže to je jakoby plugin, který jakoby mám v rámci prostě WordPressu, ale ještě k tomu na pozadí běží Pythonovská aplikace, která vlastně scrapeuje všechny ty data a posílá je pak tomu pluginu, nebo ten plugin se z toho bere. To nemá žádný jako rozhraní nic, to je prostě jenom jako apka, která
se jednou, 4krát denně pravidelně prostě to spustí ty údaje a scrapne ty data a teď řeším jako dobře, ChatGPT překlad nestojí moc peněz, ale když se tam nic nezmění, tak má cenu to překládat, no tak mu říkám, no tak to nepřekládej, že jo. Ale teď on to nepřeložil a tím pádem mi nezaktualizoval jako tadyhle třeba, kdy bylo to poslední datum, protože to nepřeložil. Já říkám, no ale jako já vím, že si tam šel po těch 4 hodinách, takže já potřebuji, aby to datum bylo aktuální, jenom že se tam nic jako nezměnilo, to neznamená, že ta aktualizace tam neproběhla. No takže prostě řešíš takové věci, které tě napadnou, až když to vidíš, který ani v tom zadání podle mě by si nevymyslel. No, to jsou prostě takový. Hele, napadlo mě u toho něco zajímavého, ale to už tady nebudu otvírat, ale my se potkáme někdy o víkendu společně s Janou, tak máme ještě, minimálně na hodinku máme o čem diskutovat. Teďko o víkendu už? Ne, to je až nějaký příští. Víkend. Jo, ne, až za 3 víkendy, no, jasně, jo. To jsem se vyděsil. Tenhle víkend jedeme k Honzovi vlastně, Jirko, viď? Ano. Děkujeme za ukázku, já tady ukončím to nahrávání, no se to pořád nahrávalo ještě, jo. OK, v pohodě. No, jsem se chtěl pochlubit, že jo. Loučíme se s lidma, kteří se na nás dívali teďko.